Ahoj všichni. Věděli jste, že námořníci často hladověli, když jim na palubě došlo jídlo? Proč ale nenahodili vlasec a nenakrmili se úlovkem? Konec konců vodní plochy jsou bohaté na různé druhy ryb, měkýšů, krevet a dalších živočichů. To vše a ještě více v našem vydání. Stiskněte proto zvonek, abyste byli vždy informováni o nejzajímavějších informacích. A začínáme. Když často čtete knihy o cestování, můžete najít informace, že námořníci často hladověli a také trpěli kurdějemi. V námořních knihách, které byly uchovány na palubě během velkých objevů Kolumba, Magellana, jsou velmi podivné záznamy. Popisují bohatý úlovek námořníků, ale tyto záznamy také naznačují, že ta která ryba není vhodná pro lidskou spotřebu. Antonio Pigafetta ve svém deníku popsal, že posádka lodi ulovila neuvěřitelné množství mořských ryb. Námořníci byli nuceni vše hodit zpět přes palubu. Také je v deníku záznam o smrti 40 námořníků na stejné lodi. Při lovu cizích ryb se jim samozřejmě námořníci divili, ale nikdy je nekonzumovali jako jídlo, spíše se věnovali pro ně známějším druhům. Smrt ale mohla přijít i z dobře uvařeného tuňáka nebo okouna, které všichni znali. Většina mořeplavců byla toho názoru, že nebezpečí mohou být pouze bíložravé ryby. Dravé ryby nepředstavují žádnou hrozbu pro lidské zdraví. Ve skutečnosti to není pravda, protože naprosto každá ryba bez ohledu na způsob krmení může být jedovatá. Existovaly také různé způsoby, jak testovat rybu pro lidskou spotřebu. Španělští námořníci měli zajímavý způsob. Jak víte, Španělé byli neuvěřitelně zbožní, takže ryby kropili svěcenou vodou a na úlovek dávali stříbrný kříž nebo mince. V důsledku takových akcí, pokud stříbro změnilo barvu, byla ryba považována za nepoživatelnou a hozena přes palubu. Jiní námořníci měli jiný způsob kontroly. Když chytili rybu, nechali ji na palubě a sledovali, zda na ní přistanou mouchy. Pokud se k rybě nahnal hmyz, byla považována za dobrou a mohli ji uvařit. Pokud ryba zůstala nedotčená, byl celý úlovek vyhozen, protože byl špatný. Ve staré Číně na začátku 7. století před naším letopočtem císařští lékaři popisovali podivná náhlá úmrtí po požití mořských ryb. Můžeme s jistotou říci, že až do 19. století nikdo s jistotou neznal příčinu smrti po konzumaci ryb. V roce 1866 popsal kubánský lékař případ otravy měkýši, který měl za následek smrt muže. Příčinou smrti byla ciguatera, onemocnění typické pro člověka, který snědl kontaminovaného měkýše nebo ryby. Tkáně a svaly těchto ryb obsahovaly ciguatoxin. Tato látka je součástí planktonu. Zajímavé je, že tento toxin není škodlivý pro ryby, které se živí takovým planktonem, jenže ciguatoxin se jí ukládá v těle a takhle se dostává k člověku. Je známou skutečností, že čím větší ryba, tím více v sobě během svého života nashromáždí tohoto toxinu. Proto se při konzumaci stává nebezpečnější. Tento toxin se nezničí ani tepelnou úpravou. Příznaky ve formě bolesti břicha se objevují zhruba hodinu po konzumaci mořských ryb. Jed se šíří lidským tělem. Tělo se snaží bojovat, takže následuje průjem a silné zvracení. Poté dochází k narušení srdečního a dýchacího systému. Může dojít k úplnému zastavení srdce. Pokud nereagujete na první příznaky včas a neposkytnete naléhavou lékařskou péči, může dojít ke smrti. Konec konců neexistuje žádný protijed. Lékaři zpravidla provádějí všechny úkony jako u různých otrav. Známý případ otravou ryby se stal během druhé světové války s americkými vojáky. Provedené rozbory a vyšetření potvrdili smrt z ciguatery. V dnešní době se také vyskytuje onemocnění ciguatera. Ročně tímto onemocněním trpí přibližně 50 000 lidí. Tyto statistiky ale nejsou přesné, protože ne všichni lidé vyhledají lékařskou pomoc. Lze tedy usuzovat na větší počet případů. Každý člověk má navíc individuální vlastnosti organismu a stejná nemoc bude u různých lidí různá. Moře a oceány zaujímají na planetě obrovské místo, navíc nebyly plně a definitivně prostudovány. Vědci proto naznačují, že v oceánu jsou místa, kde žijí tzv. Oligotrofní organismy.
Tyto organismy mají nízký obsah živin k udržení biomasy. Takové oblasti oceánu jsou obvykle soustředěny ve středu subtropů. Právě zde se větry mění z konstantních západních proudů, které se pohybují na východ, na pasáty, které se pohybují na západ. Také se zde tvoří cykly. Ale právě v těchto oblastech je vítr klidný. Je známo, že obchodní cesty Atlantského oceánu, které se nacházejí mezi Severní Amerikou a Afrikou, se vyznačují tím, že se zde lodě kvůli slabému větru zdržují déle. Mořeplavci byli unášeni příliš dlouho a docházely jim zásoby. Navíc klid bez větří působí na organismy, které žijí ve vodních prostorách. V oceánu najdete prvky jako dusík a fosfor. Tyto zásoby nejsou dostatečné, protože nejsou dostupné v horních vodních vrstvách. K promíchání osluněné a hluboké vrstvy dochází pomocí cyklónů a zimních bouří. Zajímavostí je, že při mírném porivu větru nebo při naprostém klidu na rozlehlé hladině oceánu je množství živin velmi nízké. To inhibuje růst fytoplanktonu, který je na prvním místě v potravním řetězci vodních biosystémů. Fytoplankton je schopen fotosyntézy. S jeho pomocí se většina chemické energie stává dostupnou pro ostatní organismy. Malé množství fytoplanktonu lze vidět na satelitních snímcích oceánu. Tyto na živiny chudé oblasti se objevují v purpurové barvě, na pozadí temně modrého oceánu. Tyto zóny mají nízkou koncentraci chlorofilu a v důsledku toho i malé množství fytoplanktonu. To vše vede k tomu, že v takové oblasti bude méně živočichů, kteří se živí fytoplanktonem. V souladu s tím se sníží počet dalších živočichů v potravním řetězci. Nedávno byl pořízen snímek zobrazující mrtvá místa. Takové oblasti oceánu vznikají v důsledku atmosférické cirkulace, která zde byla před dávnými velkými objevy. Existence těchto zón se historicky vyvíjela. A pokud navigátor analyzuje mapy Magellana a dalších, můžeme sledovat, jak se lodě v této době pohybovaly. Jak vidíme, většina lodí se pohybovala středem tichomořského subtropického okruhu. Právě zde fouká velmi slabý vítr. Lodě proto padly do pasti, byl tam klid a navíc mořské plody nebyly vhodné ke konzumaci. Byly tedy v jakési mořské poušti. A to je vše, přátelé. Pokud se vám epizoda líbila, dejte like a nezapomeňte tuto epizodu sdílet se svými přáteli.